Nemáš za Play 4, vole? Serna, dik tady. Jeď a... Ne, dal to jakože krásně, ale jakože je to hodně těžká branka, to bylo. Dej to přes link. Tady máte spodem pro vlíknu. Tak sobě. No. The highest point. Ja, wir jetzt hast du nur zum Mondplan, oder? Dick. Cool, das ist cool. Nějak to divně cvaká v tom autě, se mi zdá. Něco tam není OK, bych řekl. Je to už na mídlu, man. Je to už na tom jak kvěčí. Mně to z nechce se to. Co, je to stůl? V klidu, nejdi pojď, radši se tam navijákni. No něco tam není dobrý, no. Něco je špatně. Pěkně. Tady se drž nejvíc, co nejvíc vpravo, to půjde. Sounds worse. Yeah.
Ty bacha, máš to teďka zapíchlý pod kastlou. Doleva už. Vole, neblbni. Předek. Už tam dlouho něco cvakalo. Wo. Já rečím čajky, man. Ty vole. Hele, máme všechno. A tady je taky 10 minut? Tady je taky 10 minut. Tak dupej. Repairing in time limit. Now. But if he won't repair in time, so he can hear. What about time? Aha. Takže máš 4 minuty, je to RH 3 minuty. Ne, tam není. No, ale to na 4 minuty. Ne, ale to je 5 minut. Jo, taky nechce. Jo, nechce, já teď mám 2 na lůži. Ale máš tady jiný ten? Inbus? Lepráku. Lepráku, vole, ty jsi donesl. Mám dobrý, no. Máme strujmo pojastu, to je tady rásku netrápal. Vole, trojmo pojastu, to je jiný. V tom svahu to chce jakoby hodně s rozvahou, no. To pak jede přes... My jsme tady taky, ne? To je ten netroška žel s těma karimatkama. To má na kšef zasi. Tak je to pětimístní auto? Máš ho v disku zevnitř. A čímž je takový, že pracuje, prostě nenechá se rušit. A je dobře. Máš tak minutu a půl. On se prorval skrz. Tak tam najdi podložku. Já ti asi jo. Pomáhat, ale najdi se tam podložku v pytlíku a najdi tam podložku. 1.5 minut. Jo. No problem. What is to it, yeah? Broken free link. Ah, it's free link. It's basically stock SCX. Big and it boosts. That's all. Já si je pak spočítám, vole. Jestli pak měl nějaká chybět. I think it's no chance. 40 seconds. I think another one can start. Okay. Takže teďka zase 180 za dvě branky. Za každou. Plus time.